Che pistola? Ma che non è che ne voglio citare Neho, ne. Počkej, co robíš? No jo, no, po chvíli tě, no, umím. No to udělal. A Randa začíná pomoje. Jo, ulice to je. Mamo, poď nám coba. No to už jo. Já jsem to říkal, že jsem na špagát v ruce, ne? Že mě tě nebude bavit, že jdu do lesa. Zvali mi špagát. Nechci vidět do vás video. Tak ani bych tam stál, to nemůže dívat. Co? Jo. Pojď, si utíkají. Kurva, dědek se nezapře, že byl Maďar. Kopr jeden. Dědek byla pánec.